poslouchám ty krásné řeči o tom, že musíme za každé okolnosti, bez ohledu, jakou máme kondici, vždycky nastoupit na hřiště a hrát, protože budou se na nás všichni dívat, budeme mít svůj vliv a všechno prostě obhájíme. Tak jenom si vzpomeňte předevčírem Lionel Messi, klíčový kouzelník, tak je fotbalista tady od Pelého hned. A včera Cristiano Ronaldo do té trojice, myslím, patří těch hvězd posledních 40-50 let, si ani nešel. Ani nešel. Takže to je jenom ta moje metafora tady na úvod. Jinak samozřejmě věc na té unijní úrovni probíhá diskuze permanentně. Trochu problém ještě, kdybych se měl vrátit k tomu fotbalu, tak tam to skutečně sleduje o 2 řády víc lidí než tu debatu celounijní a několik řádů než tu debatu tady naší. To jenom taky je dobrý si trochu přiznat. Taky bych rád připomněl, že spolupráce mezi evropskými státy měla od počátku mnoho facet. A ani po druhé světové válce se neodehrávala jenom v jednom rámci, jak by řekl Němec, nebo my nadšenci fotbaloví na jednom hřišti. Dodnes například vedle sebe existují Rada Evropy a Evropská unie jako 2 mezinárodní organizace se specifickým posláním, které jim svěřily členské státy. Ale ani ta evropská integrace v užším slova smyslu, tedy ta spolupráce, která se odehrává na tom hřišti dnes Evropské unie, dříve Evropském společenství, tak ani tuto nelze vnímat jako nějaký monolit. Máme tu 2 souběžně